Tak dneska se spolu podíváme na slibovaný velikonoční dárek od Custom Modding do Farming Simulator 22 a není to nic jiného než Case IH Steiger 715 Quad Track. Mod už vyšel na ModHubu jak pro PC a Macintoshe, tak pro PlayStationy, Xboxy, to znamená i pro konzole, a jenom rychle kouknem, co o něm píše autor. Na ModHubu základní cena 1 067 000 dolarů, 5 konfigurací pásů od 30 do 36 palců, různý konfigurace okýnek, to znamená nějaký folie na zatmavení, americká, evropská, australská verze, konfigurace výfuku, přední a zadní závaží, všechno si to ukážeme ve hře. Jsou tam nějaký animovaný zase budíky a podpora, spousta modů, ze kterých já neznám popravdě ani jeden. Climate Field Weaver, Precision Planting, Kings Planting můžeme někdy vyzkoušet, ale podporuje to i Real Dashboard, to znamená ty animované obrazovky, přepínání na těch monitorech, podpora couvací kamery, otoční sedadlo řidiče, otvíratelná kapota, naklápicí sloupek volantu, otvírací dveře a vnitřní interiérové světlo, vstupní animace, čtyřbodový odpružení kabiny a high quality exterior a interior sounds, takže nějaký nový přidaný high quality sounds, zvuky. Tak, tady už máme nějaký načítací obrázky, ale určitě se na to koukneme radši ve hře. Já jsem tenhle monstrum viděl s listonošem na Agritechnice a můžu vám říct, že to je úplný nesmysl. To je masakr. Kdo za ním stojí, jak jsem říkal, Custom Modding a Karl Farms, tak se ještě mrkneme, co za sebou mají za mody, takže dneska přidaný Case Quad Track, Honeybee, dokonce lišty od John Deere, nějaký nástroje, kombajny upravený, mají to za sebou spoustu. Já už od Karl Farms jsem dokonce toho Steigera měl v 19. Je tam ještě, to si ukážem potom ve hře, nějaká konfigurace na přední cisterny, dokonce jsem do toho udělal český překlad. Takže ten tam zase ke stažení u nás na Discordu, ale teď se jdem podívat na tohleto červený monstrum Case Steiger 715 Quad Track přímo do hry do Farming Simulatoru 22. Takže jsme ve hře na mapě Elm Creek, základní americká mapa přímo ze hry. Já jsem si tady vytvořil postavu s takovýmhle parádním overallem přímo od Case IH, což znamená Case International Harvester. A jdem se podívat rovnou do shopu na tuhletu červenou obludu. Tak a jsme u obchodníka z vozidly, já jsem si to spustil v modu manažer farmy, aby jsme měli do začátku nějaký prašule, v tomhle případě 1,5 milionu dolarů, což nám bude stačit akorát na tenhle ten jeden traktor, tak se jdem na to podívat, na tuhle tu příšeru. V modech a DLC nemám nic jiného, kromě Case IH Steiger 715 a mrknem základní cena 1 067 000 dolarů, automatická převodovka, výkon motoru 778 koní, kapacita nádrže 1968, maximální rychlost 42 a základní váha 28,6 tun, ale ty váhy, ty se tam potom budou dát měnit. Tak a teď vás nechám tady se pokochat. Já říkám, my jsme ho viděli s listonošem na Agritechnice přímo naživo. Byl obsypaný lidma, dětma, takže jste si neměli šanci k němu ani dostat. Já se vůbec nedivím, protože tohle, jako když jednou uvidíte, tak vám spadne brada. No, zvlášť naživo, ale i ten model vypadá parádně, takže jdem se podívat, udělal jsem do toho narychlo nějakou češtinu. Výkony už jsme si říkali, automatická převodovka, blablabla, základní váha, cena taky. A jdem se podívat na ty konfigurace, takže jsou tam dvě různé značky kol, v tomhle případě teda spíš pojezdových pásů, jedna je Lizard a druhá Kontiki. Je tam rozdíl jenom v nějakým designu. A jako další je konfigurace 30 palců, takže šířka těch pásů 32, 36 a to je všechno. Další design je buď americký, to znamená úplně bez ničeho vzadu, jenom s trojuhelníkem, nebo evropský s těma pruhovanýma plácačkama vepředu a vzadu. A jako poslední je tam oversize, takže takový ten dobře známý australský nadměrný náklad. Nadrozměr jsem to přeložil. Další volby jsou na přední části, to znamená tam čumáku, já si tam dám asi... Dám si tam tu evropskou. Možnosti přední části buď standardní, to znamená bez dalšího závaží a nějakého náčiní. A na výběr tam máme závaží 1000 liber, 2200 liber, rockbox, to znamená takováhle bedna na šutry. Bohužel, já jsem si myslel, že ty šutry se do ní budete moc házet a tím pádem, že to budete moc používat fakt, jak se to v reálu používá. Zatím tam žádná animace není. Ukážem si, těch animací tam popravdu je docela poskromnou, ale je to zase z důvodu, že ten mod vyšel na ModHubu i pro konzole, takže říkám, možná ještě budou nějaký další verze s nějakým interaktivnějším ovládáním a
a podobnýma funkcema. V tom překladu tam byl ještě nějaký držák čelní nádrže, ale nenašel jsem, kde je možný si je nakonfigurovat. Možná v nějakých dalších verzích teprv. Každopádně na stránkách Custom Modding už jsem je našel. Takže to je rockbox, nějaký prostě bedna na kamení, nebo cokoliv, co vám prostě vynahratí závaží. A jako poslední je rockbox, to znamená ta bedna na šutry a všechny ty závaží. Já myslím všechno, standard je jenom takhle s těma plácačkama. Okýnka, volba okýnek. Tak, máme tady default, to znamená v základu průhledný světlý odstín, takže nějaká světlá folie, střední a černý odstín, takže takovýhle tuning. Necháme tam ten základní, ať je vidět dovnitř, mně se líbí i to zpracování toho interiéru, pak se na to mrknem i zevnitř. Co tam máme dál? Monitory v kabině. Takže v základu bez monitorů, a to, jak jsem říkal, podporuje to různý mody, nějaký prohlížeč polí, takže tady vám přibyl takovýhle display na sloupku, můžete ho kombinovat, potom precizní setí zase, já myslím, že to je s tím precision seat mod, který si můžete upravovat možnosti při setí, takže precizní setí a prohlížeč polí, kombinace obou dvou těch monitorů, Real Dashboard, zase mod, který vám animuje reálně ty obrazovky, už jsme si ho ukazovali, a kombinace prohlížeč polí a Real Dashboard, a nebo žádnej. Já myslím, že tam bylo ještě v překladu nějaký secí stroje Kinze, takže možná kdybyste si stáhli přímo ten mod, tak vám tady přibude ještě možnost napojení těch displejů pro nějaký secí stroj Kinze. Takže to byly monitory v kabině, můžeme si tam nechat nějakou tu kombinaci, ať vidíme, jak to vypadá. Ochrana podlahy, úplně klasický, podlaha bez ničeho vevnitř v kabině, karton, jako když to koupíte úplně nový fungl, anebo spíš nějaká předváděčka, ať vám to tam ty děti, co do toho budou líst, nezahnojí. A nebo takovýhle fajnově obšitej černý koberec s červeným obšíváním. Super, tak ten tam necháme. Možnost volby výfuku, takže default klasicky je tady s tou zahnutou fajfkou, s tou hokejkou na konci, anebo dešťová klapka. Tak, jako další je tam zadní přípojný bod, takže se otočíme, je tam klasický voko na zadku, anebo kombinace zadního držáku na závaží, a ty závaží si tam můžete volit potom 3100, anebo 4500 liber, anebo rychlost pojka s tříbodem, paráda, takže to jsou upevňovače vzadu. Fleet numbers, standardní, anebo čísla, pokud máte celou flotilu, tak se vám tady z každé strany takhle, pokud jich máte víc, si můžete navolit čísla, tuším, že až do osmičky, do devítky, paráda, takže 9 strojů dokonce, necháme to bez nich. A hlavní barva, tak to už je klasicky volba barev, co tam máme na výběr, case IH červená, tyva, ten černý vypadá taky fakt. Teď když koukám na ten model, tak je takový jako hodně, hodně pobouchaný ta textura, už jsem si toho všiml, je na té střeše. Ještě by to chtělo nějakou péči. Tak, uvidíme, jak to bude vypadat v těch dalších barvách, takže tohle byla case IH černá, stříbrná, taky docela jde, ale jako nejvíc tomu sedí ta základní červená, si myslím. A pak je tady takováhle psycho hlavní barva zelená. A designovka, designy jsou, myslím, že kůže v kabině, jasný, takže buď červená kůže, černá, šedá, anebo zase takováhle psycho zelená. OK, necháme tu základní červenou, se mi líbí nejvíc. No, a volba poznávací značky, to je všechno, takže jak říkám, já jsem trošku spolíhal na to, že těch voleb, jak tam psali kluci autoři, že jich tam bude daleko víc, nějaký interaktivní ovládání a podobně. Možná, že to přibude časem, ale i tak v základu, jako můžeme být rádi, že ho máme do farmingu, a jdem se na ní mrknout rovnou venku, co tam všechno jde. Takže kupujem. A zbylo nám 390 tisíc, no, tak to je na jedno nějaký pidí políčko a malou vlečku. Jdem se podívat rovnou teda ven. Tady ho máme odstavený. Svítíme si na něj, je to fakt monstrum, jak říkám. Jestli o něco byl na agritechnice loni v Hanovru jako největší zájem, tak to byl ten quad track a ještě ty obří stroje od Nexatu. Super, tak jo, tak jde mrknout dovnitř. Rovnou vyzkoušíme nějaký ty animace. Já si zapnu nápovědu, protože tam pod F1 byly nějaký ovládání přes tlačítka. Takže klasicky načutneme. Rozběhnou se všechny ty obrazovky, tato bude podle mě na to precizní setí.
Tohle bude nějaká ta kontrola polí a klasická obrazovka. A jdeme se podívat, co tady se ovládá těma tlačítkama. Takže tlačítko doprava. Jo, tady koukám, se nám přepíná. Přepíná ten displej hlavní. Jasně, s otáčkama a nějaký pohled ze zhora. Uvidíme, jak to bude animovaný na poli, ale nemyslím si, že to bude až tak vymakaný zase. Prostřední tlačítko myši nám dělá co? Aha, to nám otáčí sedačku, paráda. Můžeme kouknout i zvenku. Jo. Dobrý, může být. Takže to je tlačítko prostřední myši nebo kolečko a obě tlačítka, tak ty otvírají dvířka a rozsvítí se vám nějaký tady světýlko. Paráda, je pěkně odhlučněný všechno. Nepřišel jsem na co je pravý tlačítko, popravdě, do stran. Můžete mi napsat klidně. Aha, tady se přepínají ty displeje, tak ty já jsem tam neměl. Už to vidím. Tak jo, takže pokud tam máte tuhle volbu, já myslím, že jsem tam dával právě to precizní setí a podobně. Tím si přepínáte tyhle ty displeje. Teď otázka je, jak to bude fungovat. Přímo ve hře. Ale OK, tohle, já jsem jako zastánce, tohle já mám rád, tyhle přidaný mody, který vám přidají na nějaký realističnosti. A ještě pravý tlačítko nahoru dolů, myslím, jo, bylo naklápění volantou k sobě a od sebe. Super. Vidíte tu sedačku, pěkně prošívanou, koženou, ty vole, ten koberček obšitej. Super, to se mi líbí. Tak jo, takže to je zevnitř asi všechno. A tuším, že Z-kem jediný, co bylo, tak odevřít kapotu. OK. Nevím, jak je to zanimovaný. Jo, tohle je fajn. Takže aspoň nějaká animace, dokonce tady jasný, běží nějaký vrtulé v motoru na chladič. Nějaká animace tam je, paráda. Doufám, že na tom modu ještě budou kluci dál pracovat. Já jsem od Karl Farms právě, když tady kdy hrál už v 19. Bylo tam strašně voleb ještě dalších závaží. V překladu dokonce jsem viděl, nebo v překladu jsem dělal překlad na blatníky, ale ta volba tady není. Takže je to spíš taková, si myslím, rychlo vypuštěná první verze. A třeba se v těch dalších dočkáme ještě nějakých vylepšení. Tak jo, takže za mě super, půjdeme se s tím projet jenom. Zetka, zavření kapoty. Obou tlačítkama naklopit volant. Jo, tohle byla takhle volant k sobě, nebo... Tak, ty zvuky, ty nemají chybu. Zvuky nemají chybu, koukneme ještě na světle, jak to vypadá. Jasný, dálkový. Pracovní, takže teď máme rozsvícený úplně všechno. Ta klapka nahoře, já jsem si tam dal, myslím, jo, dešťovou klapku, to vypadá fajn. Jdeme na blinkry, jasný, když jsou na těch plácačkách tady a vepředu, ukáž. No, teď nejsem moc vidět, když tam mám rozsvícený úplně všechno. Jo, takhle, oni jsou dole, aha, oni jsou na té. Ale kde to má ta americká verze potom, když ta nemá plácačky. Ještě vyzkoušíme. Dokonce tady vidíte vepředu nějaká kamera, se mi líbí. Můžeme to vyzkoušet i s tím modem potom, nějaký ty kamery. Ale jinak po zpracování toho modu za mě asi OK. Hlavně ty zvuky, to se mi líbí. No, už se sotva vejdu do jednoho pruhu. On to není žádný prcek, jako popravdě. Už zevnitř ještě. Jo, to je fajn, jak je tam utlumený. Tak hele, něco se tam animuje. No, docela dost tam toho je. Otáčky, zatížení motoru, rychlost. Stav nádrže. Spotřeba okamžitá dokonce. Teplota motoru. Teplota, nebo stav ADBlučka. Zvuk, teda vzduch v brzdách. Super, tak jako to jsem nečekal, že tam bude tolik toho animovaného na tomhle hlavním displeji. A ještě koukneme na ten druhý. Ne, tak tam se nemění nic. Ještě můžeme vyzkoušet s nějakou tou Real GPS-kou a zkusím si dostahovat potom ty mody, k čemu slouží vlastně ten displej. Podle mě to, vidím tam nějaký galon na akry, takže nějaká spotřeba osiv, jasný, přisetí. Nebo přisázení a možná, že to bude fakt animovaný i potom společně s nějakou mašinou. Super.
Tak jo, takže za mě fajn. Kde to odpíchnem? Asi tam na tom plácku, na té trávě. Že jsme nevyzkoušeli trumpetu, ukáž. Oh, tak to se moc nepochlapili. Trumpeta nic moc, ale jo, fajn. Je to fajn. Až na tu cenu, no. To zase budeme mít na co vydělávat. Vždycky, jak říkám. Každý mapě. Já myslím, že Case plánuje ještě nějakou další motorizaci, jako silnější, než těch 750 koní. Tak to se zvědavej, s čím kluci vylezou. Můžeme se pak podívat ještě, jestli je nějaký silnější stroj ve hře vůbec, než tohle monstrum. Určitě ho vyzkoušíme na Wyomingu, nebo teda na té naší nové mapě s tím kutáním. Takže tady ho odpíchnu přesně jak v tom představení. Otevřít kapotu. Nevím, jestli to jde zvenku. Ne, ta kapota tady jenom zevnitř. Dáme takovouhle výstavku a tím se s váma rozloučím. Jak říkám, možná ho vyzkoušíme zítra s klukama na streamu, protože ty na něj budou taky určitě načešený. Češtinu, kdybyste chtěli, tak se můžete stáhnout u nás na Discordu. Hned dneska, jak uploadnu to video na YouTube, tak přidám na Discord i tu češtinu. A vy se mějte. Čus čus. Tohle byl Case Steiger Quad Track 715. Americká bestie. Naprostá paráda.